V roce 1986 se stala nehoda v reaktoru 4 Černobylské jaderné elektrárny. Následná masivní radioaktivní kontaminace vedla k evakuaci civilního obyvatelstva a vzniku kontrolní mrtvé zóny okolo elektrárny. V roce 2006 se objevila anomální zóna. I přes rizika se dobrodruzi zvaní stalkeři hrnou do zóny a odnášejí množství objektů zvaných artefakty. Je tam. Je. Co jsi našel? Jo, co tam je? Co jsi viděl? Plnič. Plnič přání je legendární objekt skrytý v centru zóny. Mnozí věří, že dovede splnit jakékoliv přání. Jediný stalker, který odkryl tajemství plniče přání, je střelec. Thank you.
Jaké bude tvé přání? Chci, aby byla zóna zničena. Tak to bude problém. Proč myslíš? Protože zóna to je můj život. Tvoje přání ti bohužel nemůžu splnit. To já nemůžu. I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.